Dobrý večer nebo dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak jistě všichni víte, výjimečně ve středu, je vojenský analytik, glosátor, pan Martin Koller. Pane Kollere, dobrý večer, vítejte a jsem rád, že se opět slyšíme aspoň takhle po Skypeu. A jenom to upozornění, co jste říkal, aby posluchači věděli, ale to řekněte sám, takže ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer všem jako vždy. Ne, já mám poslední dny nějaké zvláštní výpadky na počítači, hlásí se to jako i Microsoft, chce to po mně telefon a podobně, přitom jak si programy mi instalovali přímo z Microsoftu a tudíž je mám legální, takže mám dojem, že to je nějaká levota, kterou si někdo vymyslel a zkouší, co by se, jak by mě mohlo otravovat život, takže kdyby došlo k výpadku, tak už tady mám zapíchnutý telefon v nabíječce a museli bychom asi pokračovat po telefonu. On tady ty výpadky netrvají dlouho, je to pár minut, ale bylo by to nepříjemné. Takže jenom upozorňuji, že by se něco takového mohlo stát. Tak v první řadě, já nevím, jestli jsme se o tom bavili, asi ne, ale co jste říkal na vystoupení pana Andora Šándora, protože mě tady bombardovali lidi, co se bude dít, čím to chce být prezidentem, nebo vyhlásí válku, nebo co chce. A on, já jsem to poslouchal a popravdě řečeno, pustil jsem to pozdě, pak jsem si říkal, ježišmarja, to je nějaký ten Horst, ne? Nebo to je, no, co tomu říkáte, ty reklamy, co si dělal na to, stojí mu to za to vůbec? No, abych pravdu řekl, já jsem si říkal, co to může být zač, co tedy Andor vymyslel, že dělá takovou show. Ale to je přesně vidět, že to je využití obecně známého člověka někým k reklamě. To, kdyby to bylo jenom Andor, tak to by bylo dobrý, horší, že využívají známé lidi k propagaci Pfizeru a takových svinstev. Jo, placené. No, mě, abych pravdu řekl, tak jako já jsem to avízo slyšel, jako moc jsem si od toho nesliboval. Protože Andor není žádný extrémista, takže jsem žádné velké show nečekal, ale tohle jsem taky nečekal, musím říct, jako na rovinu řečeno mě pobavil, protože jaksi reklama na betonové kadibutky opravdu člověka pobaví. No takhle, ono to má v sobě racionální jádro a připomíná mi to velký biznis ve Spojených státech, který tam kvetl od 50. let, kdy tam budovali rodinné protiatomové kryty. Ano, ano. No, jak známo, v Americe většina obyvatel žije a tehdy žila ve vlastních domech. Jo, a k tomu mají takovou menší zahrádku a potom smívají obvykle sklep, tak tam stavěli ve velkém miliony miniaturních protiatomových krytů. Když jsem se na to podíval, jak jsem říkal, pane bože, tam by člověk musel zblbnout za dva dny v tom protiatomovém krytu. Nikdy se to nepoužilo, nasekali se na tom ohromné prachy, tehdy miliony, dneska by to byly miliardy, co Američani do toho investovali. Byl to samozřejmě taková dosti nejistá investice. I když zase, když se podíváme na tu americkou domkovou infrastrukturu, já jsem ji viděl i zblízka, jsem tam byl u známého, který má taky ten americký dům, když jsem viděl jako ten systém, jak je to postavené z prkínek v luftě nad zemí, no tak pravda, tam ta tlaková vlna jaderná, tam by jim asi docela zacvičila s těma aglomeracema. Kromě toho, pak když se člověk podívá na těch velkoměsta, ty skleněné baráky, no tak jsem si okamžitě představil, jak ta tlaková blna jim z toho pozvyráží to sklo x metrech čtverečních o tloušce několika centimetrů a jak to létá roztříštěné vzduchem a funguje to bezvadně, že by i starý pan Gilotin zbledl závistí, protože jako takovej kus skla metr na metr nebo metr na půl metru, tak to je úžasná šavle, která dokáže člověka přeseknout vejpůl nebo probodnout naskrz. Takže americké mě stále i ta naše, že jo, třeba centrum Prahy, některé prostory by byly velmi dobré z tohoto hlediska. Můžu říct, že jako pokud byste zažili tlakovou vlnu, tak se snažte nebýt tam, kde jsou tlusté skleněné tabule, které létají vzduchem, protože to fakt budou popravčí nástroje. No, ale ať se vrátíme teda k té realitě Šándorových kadibudek. Takhle, racionální jádro hezké, ale má to jednu chybu. Oni většinou ty útoky přicházejí poměrně nečekaně a pokud to nebude zrovna v noci, kdy teda budete spát nedaleko svojí kadibudky a můžete tam po hlavě skočit,
No tak hodně lidí bude v práci, nebo na nákupech, nebo ve škole, nebo kdekoliv jinde, nebo třeba v parlamentu těžce pracovat. Jo, takže kadíbudka bude trošku z ruky a bude vám, víte, na co platná. Ano, ano. Jo, a to bych viděl jako základní problém, protože pokud by skutečně došlo k válce, kde by byly tlakové vlny, které by rovnaly města, no tak za prvé lidi, co bydlí v paneláku kadibutku nemají, ti by mohli utéct jedině do sklepa, že jo? A ten by ale měl vydržet, jako socialistické paneláky nebyly dělané špatně. Problém je v tom, že jaksi většina lidí nebývá přes den doma. A to též platí nakonec i v případě, že by si to pořídil majitel rodinného domku s odpovídající velikostí pozemku. Takže je to hezké, samozřejmě je to dobré, kdybyste se měl zachraňovat před tím, že vám spadne dům na hlavu, ano, to by bylo patrně funkční. Ale problém je v tom, že musíte být taky na místě, když jako se blíží ta tlaková vlna, a to vidím jako základní problém. Za prvé a za druhý, pane Kolere, já jsem se tam taky v tom komentářích na mainstreamu dočetl, že on upozorňoval, že to nejsou bunkry vhodné pro atomovou válku, protože samozřejmě tam by tam museli přetrvávat delší dobu, než by ta radiace spadla, takže je to v podstatě humbuk, ale no, takhle ta radiace má jaksi poločas rozpadu v tisících let, pokud se nemýlím, nebo aspoň teda ve stovkách, kdyby to nějak upravili. Takže to by asi skutečně nefungovalo. Oni, ale on uváděl, že to jsou bunkry, které jsou protizávalové. Takže ono je to v podstatě totéž, jako když jsme tady měli rok 1938-39 a organizovala se civilní obrana a ve sklepech se vystužovaly klenby trámy a podobně. Problém je v tom, že dneska lidi už by neměli pomalu ani na to, aby si koupili ten trám, když se podíváme, kolik stojí dneska dřevo. Ale zeptám se, co pak by ještě v současné válce se dělaly nějaké letecké nálety s klasickými pumami? Já myslím, že už je to překonané, že ty bunkry by na to byly dobrý, ale taková válka přece už by nebyla, to by byla raketová válka, ne? No ale to máte jedno, co vám sem tu hlavici dopraví, jestli dopraví letadlo, raketa, nebo jestli někdo přiveze v nákladňáku. Mm-hmm. Ten výsledek je v podstatě stejný. Je pravda, že vzdušný výbuch bývá z tohoto hlediska účinnější než pozemní, protože tam ta zem něco jaksi absorbuje. Mm. Ale jako nedělejte si iluze, jako pokud by došlo k válce, mrtvých bude určitě dost a bude po válce co stavět. Pro ty, co se raz přežijou. Tak, tak, tak. Zeptám se vás ještě, pane Kolere, na další takovou perličku. Oni jsou ty perličky vlastně dvě. Za prvé jsem se dočetl na mainstreamu, že podle nějakých tajných služeb Kanady a snad Spojených států Vladimír Putin už je po smrti, že tam je dvojník a takové věci, a nebo že je těžce nemocný a že mu zbývají, já nevím, 2 měsíce, někdo píše 2 roky života a tak dále. Ale nejvíc mě potěšilo, nebo potěšilo, rozesmálo právě tohleto, co napsali, že už se tam tají, že už umřel a několik měsíců dokonce, že tam je nějaký nasazený dvojník místo něj. Co na to říkáte? No tak ona je to za prvé celkově kampaň proti prezidentu Putinovi, protože to byl člověk, kterým, jak se říká, hodil vidle do kol. Oni měli nastartováno na to, že zničí Rusko, ožebračí, rozparcelují ho na několik kolonií a tam budou zotročovat lidi a vykrádat přírodní bohatství, a ihle ono se to nepovedlo. Je to zajímavé, to též udělal svým způsobem do určité míry Lenin, který se vykašlal na svoje, řekněme, určité sponzory německé. Potom poslal ke všem čertům Stalin Trockého, který toto chystal pro Rusko. No a teď se to podařilo Putinovi, který zlikvidoval celý ten zmar, který vypukl už za Gorbačova, který byl teda především obětí svojí ženy, která patrně byla agentkou cizáků. On byl, jak známo, velký podpantofelník. Ano, ano, ano. A takže Putin postavil Rusko na nohy a teď co? Jo, imperialismus se musí rozmáhat. A kam teda
teda má to NATO a EU vyrazit, krást, že jo. Irák, Afganistán, tam to dopadlo špatně, v Mali prezident nadává, aby už teda osvoboditelé táhli, že tam nic pořádného neudělali. Jako oni nejsou už pomalu vítaní nikde, navíc je to čím dál větší žebrota, nabývá váhu Čína. A to jako přes veškeré ty sankce jsem slyšel zase v hovorech, tedy u Standy Novotného, o čem se mlčí, no tak tam bylo vyloženě řečeno jedním odborníkem, myslím, že to byl díl 74, že jak si Rusko je na tom výborně a že má obrovský přepitek platební bilance, no to je úplně k smíchu, pak kde jsme my, který tady se hroutíme někam do minulosti a budeme tady patrně chcípat zimou a rozsvítíme si žárovku jenom na chvíli na Silvestra, aby jsme tedy nemuseli svítit nějakýma svíčkama, který jsme ušetřili nebo ukradli na hřbitově, protože děláme krmelec Německu, jo, ale jako to, co předvádí politici EU, to je něco naprosto neskutečného. Na jedné straně Američani vesele kšeftují s Ruskem, uzavírají smlouvu a EU blbne a šaškuje s válkou proti Rusku a nejvíc blbne a šaškuje tedy naše republika. Ale aby jsme se vrátili k tomu Putinovi. Prosím vás, jako já jsem zažil tuhle situaci, když jsem sloužil v Kuwaitu, tam se říkávalo, že tamní emír už je taky dávno po smrti, že ho mají nabalzamovaný, vládne tam vlastně jeho strýc, který byl ministr vnitra, protože tam byly ty tahanice mezi klany a podle těch jejich vnitřních smluv se ty klany měly střídat u vlády. Ano, ten kmen, ten klan, co teda z něj byl emír, ten už měl dávno ukončit vládu a předat ji, oni ji neukončili, aby mohli víc hrabat. Takže se tam tvrdilo i to, že emír je po smrti, no takhle. Představa, že Putin je po smrti, je dost nejistá, protože to by muselo být nějakým způsobem asi potvrzeno, i když řekněme, že by mohli hrát komedii. Pokud by hráli komedii, tak ji teda hrajou skvěle a dobře vedou válku i bez něj. To je první věc, ale dají se spíš očekávat dvě možnosti. Za prvé, Putin opravdu mohl být nemocný, nebo se mohl stát cílem nějakého atentátu. To se stát může, on taky není nejmladší, on už je mu asi nějakých 70, pokud se nepletu. Necelých. No, já vím, že je nějak o 3 roky mladší, než starší než já. Takže tam samozřejmě je to člověk, který má neustále stres, neustále musí s něčím bojovat, neustále válčí vlastně o záchranu té svojí země, takže to je logické, že může být unavený, že může onemocnit a tak dále. To se stát může. Druhá věc je to, že tam byly velké tendence poštvat proti němu někoho a vůbec bych se nedivil, kdyby globální lichváři neboli lichvokrati, jak já říkám, na něj zorganizovali nějaký atentát či atentáty a je docela možné, že Putin dneska sedí v nějakém zodolněném krytu a skutečně někde pobíhá nějaký jeho dvojník. To by nebylo nic zvláštního. Hitler měl dvojníky, Charles de Gaulle měl dokonce dvojníky, Churchill měl dvojníka, že jo, který se bavil vesele s Churchillovým kamarádem, generálem jistým Gibraltaru a ten nepoznal, že je to dvojník. Takže to všechno může být pravda. Spíš bych rád viděl dvojníka takového Bidena, to by mohl být docela zážitek. Taky jsem to četl, že veškerý ty veřejné výstupy nebo cesty dělá Bidenův dvojník, protože Biden prý už toho není schopen. Ovšem to je nějaký nepotvrzený nějaký. Jenom se to takhle jako jedna paní povídala. No tak vzhledem k tomu, že Biden vlastně je jenom šašek vystavovaný na obdiv před kamery, stejně jako třeba Zelenský, no tak je to klidně možný, protože v Americe dneska nevládne prezident a na Ukrajině taky nevládne prezident, že to jsou oba slouhové a šaškové. Rozdíl akorát v tom, jak kdo, kde a komu škodí. No takže co se týče těch pověstí o mrtvém Putinovi, tak jako já to vnímám asi tímto způsobem. Pane kolere, já jsem taky četl, že tam chtějí Američani dodávat nějaký speciální raketové zbraně, říkají tomu nebeský oheň nebo tak nějak. Vy myslíte ty HIMARSy? No. Ano, ale tak to jsou normální raketomety, které existují. No, má to podvozek z bojového vozidla pěchoty M2 Bradley. Takže to už je pěkně starý krám, to jsme někde v 80. letech minulého století. A ten HIMARS je vlastně zmenšeninou raketometu MLRS.
který má ten podvozek. A Američani udělali to, že vlastně ty raketomety využili tak, že vzali půlku toho raketometu, posadili to na nákladní auto s pancéřovou kabinou a to je všechno. Takže to je normální raket, půl raketomet MLRMS, akorát je důležitá ta munice a to je pravda, oni proto vyvinuli novou munici, ta už se vyvíjela dávno pro MLRS, nakonec se na vývoji té munice ku podivu podíleli Němci. A dokonce tu munici, nevím, jestli mají teda zavedenou ve výzbroji, ale každopádně mají raketomet podobný tohoto typu, mají i Slováci i s tou německou municí, jo, měli mít. Ale jako tam záleží skutečně na té munici, na množství té munice, která se odpálí, protože ono se to nabíjí vlastně v boxech a tam máte určitý počet hlavní, maximálně jich tam 6, ale může tam být jedna velkorážová taky. Jo, a to jsou právě ty nejnebezpečnější, protože to je vlastně taktická raketa, to už není raketomet. Ano. No, ano, takže ano, ta dodávka, o té se mluví delší dobu, teď se objevilo na našem slavném seznamu, že teda by se to mělo realizovat, no tak hold várka bude pokračovat do posledního Ukrajince, nakonec tam stejně rozbijou i ty raketomety Rusové. Já, když se registruji to, co se děje a tak nějak z dostupných zdrojů, tak bych řekl, že že Ukrajincům doslova dochází dech, protože tady se stále mluví o ukrajinských vítězstvích a když se podíváte, tak ruská armáda už je daleko za přístupem na Krym a stále postupuje směrem na západ. Taky jsem četl, že Rusové používají nějaké strašlivé balistické nebo jaký bomby. Já jsem viděl video, že se to tam jako rozprsklo a padá jako ohnivý šípy dolů. Co to je, pane Kolere? Já si to nevím. Já nevím, co myslíte konkrétně, ale si to budou termobarické. Termobarické, ano. No, to je zase jednoduchá věc. Když se podíváme do auta, tak tam běhá píst, jo, ve válci. A když do toho válce stříknete benzín a promíchá se tam se vzduchem, tak to perfektně bouchne. Ano. To vám, no tak to je v podstatě to samé. A je zajímavý, že vlastně docházelo k havárii v mlýnech, když explodovala rozptýlená mouka a někdo si tam zapálil. A on to vypuchlo. Takže to je v podstatě do ovzduší rozptýlená nějaká kapalná výbušněná, nebo nemusí to být vyloženě výbušněná, to stačí, kdyby to byl jenom stlačený plyn, zkapalněný. A v podstatě, když to máte namíchané v tom ovzduší ve správném poměru, tak vám to prostorově bouchne. Jo, a vznikne vám velký přetlak na poměrně značném prostoru, a který se pak mění v potlak a v podstatě, když se tam dostane člověk, no tak mu to vyrozí střeva s prominutím z huby a ze zadku. Jo, případně i plíce. Takže to je skutečně nepříjemná zbraň. U nás se mimochodem třeba vyrábí termobarické hlavice pro pancéřovku RPG-7, aspoň to teda dělala firma jedna. Takže ono to funguje i v malých rozměrech. Rusové mají takový raketomet k tomu, ten používali už v Afghánistánu, jako dušmani z toho měli velký strach. Takže funguje to i v malých rážích, co se týče ručních zbraní, ale pokud se to využije jako munice raketometů, konkrétně zase to je ruský vlastně raketomet de facto, to z Buratino, který to vystřeluje v salvách, no tak to zasáhne poměrně velký prostor a tam je to skutečně vražedné a jako málo kdo to přežije bez poškození zdraví nebo úplně tím, že už pak zdraví žádné nepotřebuje. Jasně. A teďka další jsem četl a zase bych rád, abyste nám to vysvětlil teda nejenom pro mě, ale pro ohromnou spoustu posluchačů, kteří nás poslouchají. A to, že Američané tam chtěli postat nějaké rakety, které za určitý munice by to dostřelilo daleko na ruské území. No to jsme u těch Marsů. A teďko ale jsem se dočetl, že Rusové zkusili nějakou rachejty Zircon a Američani to rychle odpískali. Co to je ten Zircon? No Zircon je vlastně, to je vlastně, o tom se až tak moc neví, tam je známá teorie, to by mělo být vlastně poháněné, to by mělo mít jaderný pohon. Je to vlastně hyperzvuková zbraň, takže těch informací není mnoho, existuje to, každopádně to existuje, Rusové to mají, patrně ten takhle vývoj těchto zbraní běžel už i ve Spojených státech v 60. letech.
ale tam to odpískali. Rusové v tom pokračovali, ono to údajně zamořuje ovzduší jaderným spadem. Jde o to, kolik, nebo jestli se to Rusům podařilo eliminovat. Tam je hodně neznámých, oni to dost utajou, k tomu sice se toho dost napsalo, ale jaksi nikdo tam nedal relevantní informace, to jsou jenom názory. Jasně, jasně. Názory a propaganda. Jasně. Ale každopádně to zbraň existuje, ano, je to možný, co se týče těch, ale co se týkalo těch raket, jak jste předtím mluvil, to jsou právě ty velké rakety, vlastně ono to vychází z typu ATACMS, když to říkám přesně tu zkratku, pro MLRS, který se používá i HIMARSu, takže v podstatě se z toho dá střílet taktická raketa, mimochodem Američani tím porušili samozřejmě mezinárodní dohody. Tak a teďka mi řekněte ještě jednu věc. Ten Rumun nějaký, jestli se jmenuje Mirsanu, nebo možná jsem to spletl to jméno, tak ten tam vyhrožoval, že by mělo NATO použít článek 5 z té smlouvy a že by tam mělo vtrhnout. Já jsem, když jsem si to přečetl, tak jsem si říkal, Ježíši Kriste, co to ty Rumuni blbnou, vždyť to, kdyby tam takhle vtrhli, tak to znamená světový konflikt, který zákonitě skončí jadernou válkou a to přece nikdo nechce. No, tady já bych řekl, že on je to, v první řadě on je to zástupce Stoltenberga, že jo, což je šéf NATO. Politický, civilní šéf NATO, jinak bývalý norský levičák, evidentně slouha nejhoršího řádu, patrně nějaký vydíratelný úchyl. Jak to tak vypadá, protože to, co předvádí, je taková přehlídka blbosti a demagogie, že to se hned tak nevidí. No a ten Rumun, to je, já nevím, jestli to ty řeči vedlo opilý nebo nafetovaný. Slyšel jsem od známých, že vedení Evropské unie, že to je dneska propojené s NATO, to je to samé, že to je dneska centrum světových feťáků a sexuálních úchylů. Zatímco jaksi úřednictvo OSN v New Yorku, to je zase prý největší bordel na světě. Tam už jsou některé ty rodiny, hlavně z těch třetích zemí, usazené několik generací a tam je to mezi sebou, jak v americkém seriálu Každý s každým. No, tak jsem slyšel, že zase co se týče Bruselu, tak tam je to skutečně rejdiště kokainistů a různých sexuálních zvrhlíků. Nakonec stačí si připomenout německý parlament a jejich výlety za prezněním dětí do Afghánistánu a podobně, že v době Merkelové. Takže k tomu není co dodat. Takže já nevím, jestli ten Rumun v jakém byl stavu, ale každopádně článek 5 se týká členských států NATO. To je první věc. No a Rumuní jsou. Takže, no dobře, ale říkám, tady je vidět, co je to s prominutím za idiota. Protože článek 5 se týká členských států. Jasně, NATO. Ano, a Ukrajina není členský stát. Ano, není, NATO. Ano. Ano. Takže je to hovadina sama o sobě a kromě toho článek 5, a to potvrdila už dávno prokletá baba, ježiš, ta Albrightová, Korbelová, tak ta jasně uvedla a potvrdilo to speciální pracoviště amerického senátu právnické, že článek 5 nezakládá ani v případě zemí na to povinnost někam posílat vojáky. Tím méně to zakládá povinnost posílat vojáky mimo stát na to, takže já nevím, jestli ten Rumun smysl, že někde krade koně na pustě Maďarům, nebo se někde opil, nebo sfetoval, vlastně tupý blábo, bol idiota, když to tak řeknu. Nemám, co bych dodal. No, ono těch blábolů je víc. Co říkáte, pane Kollere, na to, že jsem dočetl se, že v případě, že tady by nám jsme odmítli Evropská unie 100% ruské dodávky plynu, což já považuji za nesmyslné, takže by bylo možné z Hamburku dovážet říčními loděmi ten skapalněný speciálními, které by se museli postavit do Litoměřic, kde by mohlo být to depo, kde by se to znova zase splinovatilo a pouštělo do trubek. Já když jsem to zčet, tak jsem si říkal, že Ježíši Kriste, vždyť to těch lodí by muselo být tolik, že by to labe ani nestačilo. No, to nejde, ale jak si na labě dlouhodobě nízký stav vody, takže doprava labská padá. To je první věc.
Druhá věc je to, že díky právě těm nízkým stavům vody a ten plyn, když je skapánili, tak je těžký, že jo? Ano, ano. Takže to by museli asi používat místo těch lodí vznášedla, jo? Protože ta teda létají nad hladinou. Je to nejdražší dopravní prostředek mimochodem. Ale no, to ještě nenapadlo. Já si myslím, že jako naši politici, zvláště Piráti, řekl bych, ty jsou schopní dojít i na nápad, že to budeme dovážet do 2-kilových lahvích plynových a s koňskýma povozama, aby to bylo teda ekologický. Samozřejmě je to blbost. K tomu není co dodat, je to blbost. Kromě toho tady, jak si s těma zásobníkama, ty zásobníky musí být po ruce a tak dále, ale nejhorší na tom je, že ten kapalný plyn by byl zase ruský, protože proč by teda Němci nebo Američani nebo kdo by ho nám prodával, tahal plyn z Ameriky, když Američani mají smlouvy s Rusama, kteří vyrábí mimochodem 30% světové produkce kapalného plynu. Tak proč by je to vozil z Ameriky a zvyšoval si náklady, když může kupovat ten ruský a prodávat to blbým Čechům jako americký. Tak. Ale jako když vidím naše politiky, tak věřím, že jsou schopni každé hovadiny, aby se zalíbili v cizině a na svoje občany kašlou. Ano, oni to říkají již veřejně. No a co říkáte na to, já jsem se dočetl, že zatímco Amerika iniciuje další a další sankce a Zelenský tady řve, že se musí ještě zvýšit sankce, tak americký obchod s fosilními palivy, tedy ropou, s Ruskem, se zvedl přes 30%, asi 34% navíc, ano, v době sankcí, takže ano, dnes dovážejí Amici z Ruska 100 000 barelů ropy denně. Jako, to jsem si přečetl. K tomu není co dodat, jako je vidět, co je Evropská unie a co je Česká republika. Evropská unie je kolonie Spojených států, no. Česká republika je kolonie Evropské unie. Že pokud to teda není to místo, kam se země kouli strká klistýr. No, oni teda tvrdí, naši vládní představitelé, že se vyjednalo z Evropy výjimka pro Českou republiku, že my tady nějaký čas ještě budeme tu ropu a ten plyn dovážet, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Ale v tom případě by ovšem měla cena spadnout na původní úroveň. No to v žádném případě nespadne. No právě proto, takže vidíte, co je to všechno za lži a podvody. A další věc. Elektrika, cena elektriky. No tak tomu není co dodat. Elektřinu si vyrábíme sami. Tady byly už nějakou dobu projekty stavby další jaderné elektrárny, která by měla výrazným způsobem pokrýt naši spotřebu a dokonce teda by mohli jsme ještě zase pokračovat být jí krmelcem Německa. Investoři tady byli, já jsem dokonce s tím hlavním investorem mluvil, není to asi tak dlouho, ale ten řekl jedno, a toto nejdůležitější, že v každém případě použijou ruskou technologii. No a tím pádem to nejde, protože tady se musí používat americká technologie, jenomže americká technologie je prvé horší, za druhý méně bezpečná a za třetí Rusové mají systém na recyklaci použitelného jaderného paliva. To znamená, že pokud by, řekněme, ve světě jaderné uran došel, což je teda spíš teorie, za 30 let, tak díky té recyklaci bychom mohli vesele vyrábět elektriku ještě dalších 20 až 30 let, když bychom teda měli ten ruský systém. To znamená, že bychom měli zhruba na dvě generace zajištěnou elektřinu za rozumnou cenu. Takže k tomu není co dodat. Co se týče elektřiny, z nás se stal krmelec Německa, proto byly takhle zhovadile zvýšeny ceny, protože elektřinu si vyrábíme sami. Plyn nemáme skoro žádný. To jako je objektivní realita. To je někde ve kbelích, to tak stačí někde do zapalovačů. Ano, přesně. Ale my máme elektřinu vlastní, nemalou část vyrábíme ve vlastních jaderných elektrárnách, postavených za peníze státního rozpočtu, to znamená zdaní našich občanů. Potom jsou tady nějaké ještě elektrárny, které běhají, nevím, co běhá na uhlí, co běhá na plyn, ale to by se dalo nahradit tou jadernou. Takže u nás je reálné zvyšovat cenu elektřiny tak o nějakých 10%. Doufám, že nepřeháním. Tak. Ale ne o stovky procent. To je zlodějina a podvod, protože se naše elektřina díky ministru Havlíčkovi, zdůraznuju Babišovu ministru Havlíčkovi, ano, připomenu asi 64. díl
Standy Novotného, o čem se mlčí. Tam to bylo jasně řečeno, že naši odborníci iniciovali rozhovor s Havlíčkem a dokládali mu, že musí naše republika odejít z lipské elektrické burzy. Burza, jak znám, vždycky zlodějina, ale v tomto případě my na ní těžce doplácíme. Na lipskou burzu si samovolně přešel ČES a Havlíček mu to nezarazil, přestože mohl, protože je tam asi 75% podíl náš státní a podle mého názoru by vůbec měly zmizet soukromé podíly z energetiky, řeknu to na rovinu. U Slováků je 60% státní podíl a dokázali tohle řešit, takže mají asi 3x nebo 4x levnější elektřinu než my. A výsledek je ten, že Havlíček prostě to odmítl s tím, že by to poškozovaly zájmy obchodníků s elektřinou. Tak se musíme ptát, jestli tady je ta banda banderovců fialových k tomu, aby tady plnili zájmy a kapsy obchodníků s elektřinou nějakých lichvářů a zlodějů, a nebo proto, aby zajišťovali slušný život občanů této země. Evidentně je odpověď jasná. Takže tady se hrabou už teď miliardy, určitě z toho něco kape samozřejmě naší skvělé pěti či šesti kolce, protože Fiala není nic jiného než Babišův kašpárek a dělá vlastně pokračuje přesně v Babišově politice, jak jsem zdůraznil, tu cenu elektřiny nastartoval ministr Havlíček, Babišův ministr Havlíček, takže za to nese plná odpovědnost Babiš. A co říkáte tomu, že jak jste správně říkal, že ČES je polostátní firma? Ze tří čtvrtin státní firma. A oni takhle zdražují tu elektřinu šíleným způsobem. No samozřejmě tím pádem hrozně moc vydělávají, protože podle pana Berana, který tady bude příští týden snad, tak to energetický odborník, tak my vyrábíme velice lacině tu elektriku. Tak si máme řídí. Snad nejlevnější v Evropě. Ano. A přitom jí máme asi 6x7x dražší než Němci. No. Tak a, to pomíním teda, jak je vysoký plat průměrný v Německu u nás, jako v Německu překročil průměrný plat už dávno v přepočtu 100 000 korun. Tak a teďka při téměř stejných životních nákladech. Tak a teďka si vemte, že si rozdělil ČES za loňský rok odměny a ředitel ČESu dostal 34 milionů odměny a ti celkem 135 milionů si rozdělili mezi sebou ti ředitelé a náměstci, já nevím, co ještě to vedení ČESu. A kde jsou dividendy? A právě tam v tom článku na mainstreamu na Seznam zprávách. No oni už to totiž nemůžou utajit, ta situace je naprosto kritická. Právě psali, a to nic není proti vyvádění dividend. A tam jsem ale nikde se nedočet, kolik ty dividendy dělají, asi strašně moc. No to budou miliardy. Tak já jsem se bavil s profesorem Krejčím o státu, soukromě ne v rádiu, a v podstatě lidi si vytvořili státy proto a dali jim svý daně, aby ti státníci, které si zvolili, tak aby jim v podstatě ulehčovali život. Přesně řečeno, aby je chránili. Aby je chránili. Velká rodina, když ano. To řekneme na rovinu. Ale u nás Základem lidské společnosti je rodina jako taková, která vzájemně spolupracuje, chrání sebe, chrání svoje děti. Že ty děti jsou budoucnost. Jo. Proto dneska je proti ním takový boj. Vyšší úroveň je někde kmen nebo klán, to vidíme hlavně v islámských zemích, ale to do určité míry bylo i tady za dávných časů, že? Ano, bylo. No a potom je to národ, no a nad národem bývá stát a může být jeden národ v ideálním případě nebo více národů. A ve všech případech tato instituce má chránit zájmy svých členů. Náš stát je typickým příkladem státu, který dělá přesný opak a chrání zájmy cizáků proti vlastním občanům. Přesně tak. A je to čím dál tím evidentnější. Teď... Ale to se tady děje 30 let. Ano, to se tady počínaje děje 30 let. Rozprodejem bank cizákům. Ano, ano. A zase, kdo prodal třeba největší banku v té době České republice spořitelnu
Ale všechny banky se prodaly za Klause, jako není co dodat. No, ale řekněme, že Klaus si mohl dovolit tehdy ještě na vlně tehdejší euforie z toho, jak teda ta pravice bude fungovat a jak je třeba všechno ze státnici, to ještě mohl dovolit, ale ono se od té doby hodně změnilo a dokonce i Klaus jako řadu svých názorů revidoval, nemluvil tedy o jeho guru Miltonu Friedmanovi, který se vyjádřil naprosto jasně. Ale tady se neudělala žádná opatření. Tady se pokračuje stále v tom samém jako u blbejch. Když já si vzpomínám, jak je to dlouho, pár týdnů, co Fiala žvanil něco o tom, že nemůžeme porušovat tržní hospodářství, co pak tady někdy nějaké bylo. Když tady je lichvářsko-korupční bordel, to není žádné hospodářství. Ten tady je od začátku 90. let. Jinak se to nazvat nedá. Lichvářsko-korupční bordel a pračka drogových a cizáckých peněz. To je další, co je naše republika. Jo, teď sem přijeli vyprat miliardy nakradených dolarů a euro Ukrajinci. Ano. No ale z toho bohužel u nás zase některé skupiny žijí. To jsme zase u těch cizáckých bank a tak dále. To je jedna parta banky, fondy, které žijí z toho, že se tady perou drogové peníze nebo peníze z různého zločinu. Taky se podívejte, že boj proti drogám úplně zmizel. Jsem tam postihnou nějakého Vietnamce, že někde pěstuje majoránku, je to úplně k smíchu. Jo, takže to je základní problém, že tady se privatizoval stát. Já vždycky jsem šílel, když Babiš kecal o tom, jak stát jako vlastní firmu. No jistě, to tady přece měli ty králové a šlechtici a pak měli ty podrobené otroky, kteří na ně dělali. A to si lidi neuvědomují, jak je to lumpárné, jak je to podvod, že opět se někdo snaží ten stát, který má chránit občany, si udělat stát pro sebe, který ho bude chránit proti občanům. Ano. No. A to je privatizace státu, ale o tom se tady mluví od 90. let, ale lidi to nechtějí slyšet, jsou jak idioti. Musím říct, že tehdy o tom mluvili především komunisti. Ovšem to ještě jsme měli komunistickou stranu, dneska máme komunisty, ale jako komunistickou stranu vedení nemáme, protože jako eurokonečná to pro mě není žádná komunistická strana, řekněme si to na rovinu. Jo, to též sociální demokracie, kde vidíte sociální demokracii, to je normální lichvářsko-korupční spolek, který nemá se svojí členskou základnou už prakticky vůbec nic společného, takže já můžu říct, že znám slušné sociální demokraty, inteligentní sociální demokraty, ale když vidím Havlíčka, Hamáčka, Petříčka a spol, no tak co ty mají společného sociální demokracii, to jsou slohové cizáků, navíc sociální demokracie se připravuje naprosto plánovitě pod Petříčkovým vedením, či ten čmarda jako Radio Kašpárek, stejně jako je Fiala, Kašpárek, Babiše, no tak se připravují spolupracovat s Pirátama, no tak co můžete od socialistů čekat, žeďme je bičem. Tak ono to je, prosím vás, já jsem taky četl a mně to připadá jako, že se chtějí spojit dvě strany, kterým už dávno odzvonila hrana. No doufejme, ale ono jako to hlupáctví má velkou setrvačnost, zvlášť u mladší generace. Voličů Pirátů, kde mimochodem není jenom mladší generace. Já jsem se třeba díval na kandidátku na prezidenta, myslím, že se jmenuje Nerudová z Brna. Ano. No tak jsem si říkal, ano, a tohle je přesně kandidátka těch Pirátů a spol. Jako když jsem si přečetl její názory, to je prudké eurohujerství. Podle největší problém pomalu vidí v LGB komunitě a jim utiskování. Ohání se mládeží. No tak jsem si říkal, to je přesně ono, to je kandidátka Pirát. Ona byla taky nejmladší rektorkou u nás. Jo, to jí nebylo ani 40. Je to naprosto unikát. No a já právě říkám, ne, to je Fiala číslo 2, to je služka cizáků, která teda nemá ty fousy a toho pindíka, aspoň doufám teda. Jo, ta je tu pro případ, že Fialu rozhuření občané vymetou za to, co tady předvedl už za 3 měsíce, no tak mají připravenou aspoň teda tuhle tu Čaputovou, že jo, mají spolu, řekl bych, hodně společného.
už počínají tím vzhledem. Hmm. Jo, takže ano, tady nám budou se snažit nadspat Čaputovou, která nám tady bude žvanit o zeleném údělu a potřebě Evropské unie a podobně. Já jsem toho názoru, že všech kandidátů na prezidenta by se měli zeptat na několik zásadních otázek. To je tedy členství v Evropské unii a na to, což je dneska to též. A potom na referendum. Hmm. A samozřejmě na takové věci, jako je vakcinační holokaust a podobně, že na otázku privatizace státu. Tyto věci a podle toho, jak na těchto pár základních otázek odpoví, jim dejte nebo nedejte svůj hlas. Pane Kolere, ale teďka zase zpátky k tomu. Já jsem si přečetl nedávno, že jsme přijali novelu branného zákona. Já se toho moc ne, jako o tom moc nezajímal a teď jsem byl překvapený, protože podle této novely branného zákona má branou povinnost každý muž a žena od 18 do 60 let. No, už jsem 7 let po. A počkejte, a to včetně držitelů modrých knížek. Tak na co ty modré knížky dávají, jestli se vůbec ještě dávají? Já nevím, jak modré knížky se asi nedávají, když máme tu profesionální armádu, takzvaně. Tam to bylo napsané, která je z určitých hledisek horší, než ta, co se zakládala na konskripční nebo brané povinnosti. Ale je to samozřejmě humorné. Ty držitelé modrých knížek, těm je dneska 50 a víc, no. Protože si vímte, že jsme teda zhruba nějakých téměř 30 let poté, co už teda máme tu takzvaně profesionální armádu, která posluhuje cizáckým zájmům z velké části. Hmm. No tak to jsou nějací padesátníci a jako ve většině států lidi v 50 letech už dávno do uniformy nehonějí, protože to je blbost. To dělají na Ukrajině, kde jim dochází kanonen futr, tak tam ženou chlapi 55 let, aby se tam nechali pozabíjet od Rusů. To je mimochodem ukázka toho, jakou politiku a jaké zájmy tam obhajuje Čikatilo Zelenský. Nakonec čekáme teda vrchního fašistu údajně na návštěvě u nás, kde bude řečnit v našem parlamentu. No přijde mezi svoje, že jo, mezi banderovce. No a to ještě je prý horkým kandidátem na řád Bílého lva, to znamená nejvyšší vyznamenání, který tady u nás máme. A prezident Zeman, kterého jsem si kdysi velmi vážil, tak on prohlásil, že by nebyl proti tomu. No, tak Zeman klesl tak daleko, že bych se nedivil, kdyby udělal Zelenskému Moniku. A říkal mu Bile Clintne. Takže já jsem ani netušil, že tady je tu novelu toho branného zákona máme, ale teď mi řekněte ještě jednu věc. Na co tady máme branný zákon, pane Kolere? Když nemáme... Podívejte se, kdo je předseda branného výboru parlamentu? To nevím, ale ministryně... No, Metnár, ano, to trdlo, to které tady nechalo udělat nákup zemědělských pick-upů, 2000 zemědělských pick-upů místo vojenských terénních aut, který nakoupil ty zastaralé vrtulníky, jejichž první kus vzlétl v roce 1959. Který nechal bez problému projít totálně předražený nákup kulometů minimy a tak dále a tak dále. Tak tento Metnár je šéfem branného výboru parlamentu, tento bývalý politický policajt, když to tak řekneme. Jinak je to samozřejmě Babišův ministr. No ano, Babišův. Je zajímavé, že Černochová ještě nezačala stíhat Metnara za tyhle lumpárny, které jsem uvedl, což jenom zase ukazuje tu úzkou spolupráci Babiše a Fialy, kde Fiala je teda ta Babišova Monika. Ano, opravdu, to víme i podle hlasování, že v podstatě se uvádí ANO jako opoziční, ale já bych řekl, že to je kryptokoaliční partaj tam. Já bych řekl, že je to vedoucí partaj. A nebo vedoucí. Že Fiala pokračuje naplno v Babišově politice ze všech sil. Jo, takže to jsou ty úžasné změny. Já si vzpomínám na ty veliké billboardy, stál tam Fiala, Pekariová, myslím Jurečka, nebo kdo byla ta třetí nula. Jo, a byly tam ty nápisy, že to budou ty obrovské, ty velké změny, které máme podpořit, tak tady ty změny vidíme. Pokračuje na 100% Babišově politice, privatizace, ničení, rozkrádání států, krmelce Německa a tak dále.
Pane Kojale, co říkáte na to, že už podle pana vrchního státního zástupce, nebo toho nejvyššího státního zástupce vůbec existuje, toho stříže, tak už je teď policií stíháno 262 lidí za to, že podporují anebo se špatně vyjadřují ve prospěch Ruska proti Ukrajině a nebo jenom znevažují tu válku a jsou stíháni za podporu genocidia. Mimo jiné za tento trestný čin jsem stíhán a obviněn i já, že podporu genocidiu, když jsem se bavil s odborníky o Katyni a ještě navíc v roce 2020. No, tak to je hovadina sama o sobě. Katyň byla jasný válečný zločin, to nemá s genocidou nic společného. Právě, ale... To jako pokud někdo vezme vůbec toto, tak je to nevzdělaný pitomec. Jo, řeknu to úplně na rovinu, protože tam je to naprosto jasné. Ano, válečný zločin bezesporu, těch 15 000 zhruba mrtvých Poláků je svinstvo prvního řádu, protože je posvazovali a pozabíjeli jak dobytek. To je fakt. Ale dodneska není úplně jasné, jak to tam bylo, ať se to komu líbí nebo ne. To je první věc. A druhá věc, jako zaměňovat dva trestné činy, to je teda ukázka úžasné profesionality. A první, co by tedy měl bývalý soudruh Stříž, známý jako Rudá smrt, že jo, dělat, tak by v tomhle měl udělat pořádek, protože on by měl dozorovat takovou to právní neschopnost. No, on to právě prosazuje ještě tohleto. A nemůže prosazovat takovouhle blbost, to snad není možný. No, jak vidíte, tak je, u nás je možný všechno. Takže, ale 262 lidí, takže to hovořili o těch, kteří se vyjádřili na sociálních sítích, tam já asi nepatřím, že já tam nepíšu. Takže tam, když někdo napíše to, co si myslí, aniž by vyzýval k nějaké revoluce nebo nějakému atentátu nebo já nevím, nějakému jinému. No a to taky nemá nic společného s genocidou, no, že? No přesně tak. Tak oni je stíhají. Pane Kolere... A já bych řekl, že to je hlavně tendence k zastrašování tak, lidí. Tak. No nic jiného nejde. Zastrašit lidi, aby je umlčeli, aby tady mohla pokračovat zlodějina, ta lichvokratická sviňárna, pračka peněz a tak dále, privatizace státu, byrokratický teror. No nakonec, já jsem to říkal kolikrát, jaké jsou pilíře Evropské unie, lež, korupce a byrokratický teror, tak to není nic jiného. Tady ty komedie kolem stíhání lidí, kteří vlastně si dovolili říct jenom svůj názor. Přesně no, tak. To je ostuda, my tady mluvíme o právním státě, ne. Já tady nemám bohužel přesný zápis, jak to napsal ten izraelský jurista, známý odborník, světový upozorňuju, tak ten napsal jasně, že pokud se jenom omílá zákon a nehledá se spravedlnost, že je soudce v podstatě podílníkem zločinu. Jasně. Pane Kolere, ještě jednu věc. My jsme se tady dříve bavili o tom, vy jste to nazval covid-fašismus. Ale ne, ono... tak jsem to nikdy nenazval. Já jsem to nazval vakcinační holokaust. Takhle, vakcinační holokaust. Covid fašismu říká nikdy ne. Fašismus je na Ukrajině a ten moc covidový není. Myslím, že až přijde Zelenský, že by měl dostat do každý půlky jednoho Pfizera. Ale já jsem teď četl prohlášení Evropské komise ústy Ursuly von der Leyen, že samozřejmě covid pandemie není u konce, že se nám tady vrátí a že tady je strašlivý problém v Evropské unii, protože tady je 100 milionů lidí, kteří se odmítají očkovat a teď je na všech státech Evropské unie, aby na podzim nějakým způsobem, a teďka tam řekla na bázi dobrovolnosti, donutila ty lidi, může aby se nechali očkovat. Může někoho donutit na bázi dobrovolnosti, tady vidíte, jaké trdlo vede Evropskou unii. Ona to donutila, myslím, jako přesvědčováním, rozumíte? Ale jak se to děje? Nejseš očkovaný, tak nebudeš smět jít tady ani do autobusu. A tak to by mě až tak nevadilo, jo, mezi náma, ale jako představa, že některým lidem hrozí výhazov z práce a já ty lidi znám ve státní správě, tak to je podle mého názoru zločin, protože tady ti lidé nikoho neohrožují. No je to, já se bojím, že
tohle to oni zase rozpoutají. Samozřejmě, počítejte s tím, že na podzim budou chtít, samozřejmě u nás je to teda Chrenek a jeho zaměstnanec Primula, různí komedianti placení, že, a plus teda, nazvíme to rovnou doktorská lobby, kteří dostávají za každého naočkovaného pár stovek. Já jsem to počítal a došel jsem k děsnému názoru, že někteří prakticky vydělali miliony na tom očkování. Oni dostávali snad 500 za očkovaného. Přihoďte, 600, a když jste jel za důchodcem domů do něj píchat Pfizer, tak to bylo 8. Ajajajajajaj, hergot, no, my jsme bohatý stát. No a pak si připomeňme, že jak si i prodavačky v lékárnách dostali 70 000 za to, že prodávali léky v epidemii, zatímco pokladní v hypermarketu, která je ohrožená 100x víc, tak ta nedostala nic, že jo. Takže pro zdravotňáky je to úžasný biznis. Jo, takže tady se jedná na jednu stranu o miliardy Chrenka, že jo, to je jeden z těch privatizátorů, že jo, Babiš to je český zemědělství, Chrenek je český zdravotnictví. Ano. No, takže ten si na to mastí kapsy miliardama, no samozřejmě o tom, kolik na tom vydělává tedy americký výrobce Pfizeru, to snad ani není známo. No a samozřejmě mají podíly i různí ti činovníci v EU a podobně, to je celkově, to je za prvé neskutečná zlodějina položená na lži a za druhé je to z bezpečnostního hlediska zločin. Zločin na proti lidskosti, ano, já to tvrdím taky. Je, ale teď jsem si vzpomněl, když jsi říkal o těch cenách, pane Kolere, já jsem si přečetl včera na Seznam zprávách, protože já čtu všechno, co je tady k dispozici, abych byl v obraze. Stěžoval si pan ex-premiér Topolánek. Já jsem to čet, můj spolužák Míra Topolánek, že nemůže vyžít za 80 000. Co no to? Je chudák, já musím ho litovat, no, je vidět, že je na tom špatně. Jako za 80, ale tak jako kdyby se odstěhoval do Turecka, no tak tam by byl za 80 000 našich korun král. No. Tam zaplatíte uklízečku na den za 80 korun na naše. A nebo někde ve východní Asii, kdyby se odstěhoval někam tam, tak tam by byl taky král za těch 80 000. Jak mají žít? Jako Míra je komik, no, z tohohle hlediska, ale ono je to dané údajně, že paní Talmanová je dost náročná a mají snad drahé bydlení, no tak já nevím, no, to je těžko říct, ale asi má příjem, že to dokáže zvládnout těch 80 tisíc. No asi jo, já nevím, kolik je. Je to komické, jako nechme Míru, ať se vykecává a předvádí, jak se má dobře, já ho nechápu, býval to vždycky šikovný a inteligentní kluk, já si na něj vzpomínám, ještě i dokonce před nějakýma 10 lety, to byl docela sympaťák, naposled jsme se viděli před asi 4 nebo 5 lety na dnech na to, a to ještě tehdy se s ním bylo poměrně normálně hovořit, ale obávám se, že nám chlapec nějak začíná stárnout. Brbnout. Protože tam v té diskuzi napsala nějaká paní z Prahy, že je důchodkyně, samodůchodkyně, která žije v jedné místnosti, aby to uplatila a má 13 000 důchodů a musí z toho vyžít, takže by se pan Topolánek měl teda nějakým způsobem podílet i na tom, aby tyhle ty lidé, kteří žijou za takovýhle pakatel, no ale to není jenom o lidech, kteří žijou za takovýhle pakatel. Vemte si rodinu, která má děti a má byt. Ano, tak tam to je to dítě, tež. Který neprodukuje peníze, ale musíte ho živit ze vším všudy, že jo? To znamená jídlo, oblečení, podílí se na spotřebě vody, elektriky, má nějaké nároky do školy. Ono v podstatě v podobné situaci je hromada lidí, to si málo kdo uvědomuje a takovým lidem, jako je Fiala a spol, to patrně vůbec nedochází, protože ten se samozřejmě válí léta letoucí v dobře vytopené kanceláři, vozí se služebním autem, má všemožné prebendy, ploto, o kterém se naprosté většině občanů ani nezdá. A já jsem se koukal, to je zajímavé, na jeho knižní produkci, když teda dělal toho rektora. No, tak on napsal, já nevím, nejmín 10 knížek. A když bych těch 10 knížek postavil vedle sebe, tak by se dali všechny zhrnout do jedné věty. Lezu do zadku cizákům a prosazuji jejich zájmy. To je celá vědecká produkce pana Petra Fialy. Tak je o něm známý, že tady provázel po Praze Bernta Posselta. Když no, tady pokud mu nedělal k tomu ještě Moniku, ale na to prej má teda toho ministra zahraničí, no. Takže tam asi, Fiala už je moc starý a ty jeho fousy jsou nechutný.
Asi to nebude ten pravý partner na takovýhle hrátky, no to spíš. Pane Kolarec, no, prdelka posultová. Jak se díváte na názory Evropské unie a některých našich politiků, včetně pana Saši Vondry, že by se měli revidovat český právní řád, aby tady neplatili dávno vyčpělé zákony a nařízení nebo dekrety třeba prezidenta Edvarda Beneše, a měl na mysli, že by se mělo revidovat a zrušit ten zákon o tom odsunu těch německých fašistů a nacistů, co tady byli. A že by se ten... Pronesl Vondra. Ano. Já jsem si vždycky myslel, že Vondra je teda americký slouha, Američani přece se na tom odsunu aktivně podíleli. Tady by, že by se to mělo dávno zrušit, on to myslel všeobecně, že jsou tady zákony, které už, a jsem to četl, které už, ale už je to delší dobu, které tady neplatějí. A pak jsem četl takovou, zase v diskuzi nějaké to rozvinuli lidi, a někteří lidi říkají, Ježišmarja, tak jim to vraťte. Já jsem říkal, to je přeci ale popření postupimských dohod, že to si nevymyslel Beneš. Ale jako, co jim můžou vrátit, pro boha, tady, jako, to je vidět, že ty lidi vůbec nic nevědí o ekonomice v tehdejší doby, kdy tady Němcům za první republiky patřilo půlka státu. V Brně bylo 40% obyvatel Němci. Ano, ano. V Praze jich bylo taky jako hodně. Jako ty lidi jsou úplně tupí, oni nechápou realitu. Kdyby jim měli všecko vrátit, tak se tenhle stát okamžitě položí. A budeme tady jak cizinci ve vlastní zemi. Tak to už jsme pomalu stejně. No jistě, no ale ještě to nemá ty správný grády. Jako, ale tady oni to chtějí samozřejmě řešit tím, že vůbec republiku zlikvidují, to se vracíme k tomu původnímu tématu, že stát je tady o to, aby chránil občany, o to, aby okrádal a šikanoval, jak se to děje teď. Ještě ve prospěch cizáků. No ale jim jde o to samozřejmě vůbec naši republiku zrušit, rozdělit ji na takzvané euroregiony, Jižní Moravu dát Rakousku, že jo, Jižní Čechy, Německu, nebo taky Rakousku, Slezsko patrně dostanou Poláci, západní Čechy půjdou Němcům, no a zůstane z toho Praha a uvidíme, co bude, jo. Takže takhle oni si to představují, tím pádem by se ty regiony staly okamžitě menšinou v německé oblasti a Führer ten by Ano, to je přesně, ale tohleto je politika Evropské komise, Evropské unie, která tady prosazuje. Že tady bude té Evropské unii šéfovat naše republika reprezentovaná Fialou. No, dovedete si představit tu realitu. Fiala sedí ve své kanceláři, drbe si svůj ubohý vous, řídký telefon. Uršula, Fiala, kde seš? No, sedím ve své kanceláři, paní šéfová. No a ty nevíš, co máš dělat? Sedím na záchodě a mám si připravit papír anebo jazyk. Hlupáku, nevíš, že papír musíš šetřit? A spěchej, vedle sedí Šulc a už je taky skoro hotov. No, ono to je... Tak takovéto vtipy kolují na téma pana Fialy a našeho budoucího šéfování v Evropské unii. No, já z toho mám taky hrůzu. No, ale zase, ona se může historie opakovat. Ono už teďka to asi nestíno, že my máme šéfovat té Evropské unii od 1.7., myslím. Tak to je za měsíc, jo? Dneska máme 1. Dovedete si představit tu smršť lezení do zadku a kolik komu všemu bude Fiala dělat Moniku a nejenom Fiala. Nejenom Fiala. Nejenom Fiala, přesně tak. Bude to něco, no uvidíme, necháme se překvapit, ale... Řekl bych, že Čaputová vedle nich bude žhavá vlastenka. No o Čaputový si řekneme po přestávce. To bych měl ještě na vás jeden dotaz, ale protože už máme 8 hodin. Já ji neznám. Tak, no a to jste určitě četl. Takže si to necháme po přestávce. Myslíte si, že jsem vševědoucí? No, to ne, to si nemyslím, nikdo není vševědoucí, ale víte toho hodně. Takže, pane Kolere, ve čtvrt na 9 zase se těším na slyšenou, ano? Tož se mějte. Vy taky. Je po přestávce a já volám pana Martina Kolera. Slyšíme se, pane Kolere? Slyšíme se, jsem samé ucho. Ještě jednou dobrý večer. Než dám prostor vám, vážení přátelé, posluchači,
Mám na pana Kollera ještě jednu informaci, o které bych si šel rád vyjádření. Dneska jsem se dočetl, že jakýsi lékař z Charkova Feskov si tam udělal reprodukční kliniku a rozjeli tam obchod s dětmi, takže se tam hlásili nemajetné Ukrajinky, které oni oplodnili. Oni přijeli sem do Prahy porodit, protože to tady je zadarmo. A tady si pro ty děti, které oni je nechali jako v té nemocnici, jezdili lidi a vozili si je do celého světa a za jedno dítě zaplatili v průměru 1,5 milionu korun. A naše zákony na to vůbec nepamatují a jsou bez zube. Co na to říkáte, že my jsme se podíleli spolu s tím ukrajinským doktorem, i když on to popírá, takže jsme se podělili na obchodu s dětma. Těch dětí odsud odjelo minimálně, co zjistila policie, 30. No já si říkám, jestli teda ty ženský oplodňoval on nebo ne, bych začal asi. To nevím. ale takhle, no ono tohle ale docela ve světě běžné, tyhle náhradní matky, je to často teda pro bezdětné páry. Jako z obecného hlediska bych to úplně neodsuzoval, musím říct. Tady je spíš o tom, že my platíme ten porod. A to by teda měl ten pan doktor a ty jeho chovanky, nebo já nosnice. Nevím, jak je nazval, nosnice, no to jsou věci, já bych spíš řekl stelné krávy, když bychom využili odborný výraz, ale to by měli zaplatit, takhle to řeknu. Hmm. Ale tady je přesně vidět, že my děláme krmelec pro každého a můžeme si být jistí, že na téhle všivárně se určitě podílel někdo i u nás. No určitě, když tady... Nezapomínejme, že tady máme jaksi české soukromé zdravotnictví značky Chrenek, jeho ředitel Primula, vyznamenaný opakovaně taky řádem Bílého lva. Že, takže jako tady není co dodat, jako tady stát nedělá, co má, a nedělá, co má, protože politici nedělají, co mají. Politici by měli mít každý den, Senát bych zrušil teda, protože to je zbytečná organizace, kde se stejně povalují slouhové cizáků, ale jak si sněmovna měli každý den na začátek a konec toho jejich řečnění, mnohdy stupidního, jim vždycky přečíst jaksi poslanecký slib. Hmm. A za druhé by se tady mělo zavést to, že poslanec počínaje tedy premiérem, což není nic jiného než jeden z poslanců, že by měl být odvolán, pokud poruší poslanecký slib. Za druhé, co bych asi zavedl, že by byl pouze jeden místopředseda vlády a ne celé stádo. Protože to jsou zase velké peníze, které vyhazujeme. Ne, jako skutečně Slováci z nás mají legraci, k čemu máme ten Senát. Asi nejenom Slováci, že? Ano, ano, ano. Takže tady skutečně naše republika, kdyby se zbavila veškerého parazitování, zlodějin, posluhování cizáků, ne-li přímo rozkrádání cizáky ve spolupráci s našimi politiky, tak bychom na tom byli docela dobře. Ale takhle bohužel lidi volí špatné politiky a díky tomu jsme čím dál větší žebrota a čím dál větší otroci Ukrajiny za cest státu, jak já tomu říkám. To není dáno tím, že jsou tu Ukrajinci, jako zvláště ti Ukrajinci, co jsou tu dlouhodobě tady poctivě pracují. No, řekněme si na rovinu, kde bychom byli bez ukrajinských zedníků, kde bychom byli už někdy i přes, co se týče různých topenářů, jako instalatérů a tak dále, protože my jsme si tohle všechno úspěšně zničili, že? Takže kde bychom bez nich byli, ale ty další, to už je špatně, to nejsou lidi, kteří sem přijeli pracovat, ale prát peníze a dělat lumpárny z velké části. To je jedna věc. Přesně, přesně, no, tak, ano. Takže tady je skutečně třeba, aby se lidé zamysleli, a problém je v tom, že lidé zapomínají na to, co kdo kdy dělal před někdy i měsícem, rokem, deseti lety. Takže dneska tady vystupují lidé, kteří škodili, dělali lumpárny a změnili rétoriku a dneska se tady ohánějí svým vlastenectvím a ve skutečnosti jsou to v mnoha případech slouhové cizáků, lichvářů, nového světového řádu a podobně. Zase jsme zpátky u lidí typu Robejška, Konečné, Eurovítové, já bych řekl správně, Eurokonečné, Eurovítové, já nevím, Volného,
bobošíkové, to jsou všechno falešní podvodníci, kteří tady hrajou komedii na vlastenectví a lidi jim to opět žerou. No. Já se obávám, že kdyby tady přišel Hitler nebo Heydrich a začal vykládat správnou rétorikou, tak se najdou nadšenci, kteří by říkali, no ten Adolf, to je prima kluk a ten Reiner, no ten je super, to je náš člověk, jo. Tak mně to připadá, když lidi obdivují taky Babiše, že jo, to je vlastně druhý falešný prorok, spasitel, první byl Havel, jo. Náš Babiš, v čem je náš, pro Boha, oba rodiče Ukrajinci, neumí češtinu, a má z tohoto státu akorát dojnou krávu a posluhuje cizákům. A jestli budou lidi tak blbí, že ho zvolej prezidentem, tak padne ano, Babiš nepohne prstem z hlediska jaksi lidských zájmů a důchodů, protože jako prezident na to nemá žádnou pravomoc a zabetonuje to pozici Fialy a jeho banderovců na léta. Tak by měli skutečně lidi přemýšlet, co dělají a použít mozek, ale já se velmi, velmi obávám, že mnozí naši spoluobčané nakonec budou volit tím způsobem, aby byli stále většími žebráky a stále většími otroky a bude ta ukrajinská vlajka vlastně, která tady vlaje, bude naprostou realitou. Možná, že ti Ukrajinci, co jsou tady, budou utíkat jinam, protože to tady bude stejné jako na té Ukrajině. Nejhorší až na to, že snad tady nebude ta válka. To nikdy nevíte. To nikdy nevíme, ale říkám snad. Tak jdeme na dotazy. Jdeme na první SMS-ku, tak tady není dotaz, jenom poděkování. Dobrý večer, tak dneska jste mi udělali velikánskou radost, protože opět slyším pana Kollera, naprosto úžasný člověk a velice znaný věci. Přeji vám oběma jen zdraví, Silvie Sajdová z Ústí nad Labem. Ty bláho, teda ta paní má odvahu, ona řekla celé své jméno, odkud je teda madam. Hluboko sklon, klaním se. Já už jsem to tady říkal, že si vážím, velice si vážím všech, kteří se podepíší celým jménem, protože to jsou lidi, kteří se nebojí. To jsou lidi, kteří tato země které tato země potřebuje. A zachovali si čest. A zachovali si, ano, čest, ale taky svoji hrdost lidskou normálně. To je jedno a to též v mnoha případech čest a hrdost. Jako je zajímavé, že jedním z hlavních programů Evropské unie je odstranění cti z myšlení Evropan. Máme tady první telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Martin Šlouf z Vysočiny. Další. Zdravím vás, pane Kapalej, hosta Martina Kollera. Chtěl bych se zeptat, kam budou muset Ukrajinci ještě ustupovat, aby se vlastně konečně vzdali, například k jakému městu, nebo kolik území budou muset ještě Rusové zabrat, aby byl konečně konec, jelikož ta válka, předpokládám, nebude trvat věčně a Ukrajinci ji samozřejmě nevyhrajou, takže prostě nastane nějaký ten zlomový bod, kdy už prostě ta Ukrajina bude mít tak malý území, nebo už to bude tak sprknutý, že prostě budou muset kapitulovat. Děkuji za odpověď a na shledanou. Malý muži s úctou, musím říct, nahrál jste mi přesně na smeč, já jsem o tom to chtěl mluvit a zapomněl jsem na to. Můžeme si připomenout historii. NATO EU, řízené lichvokraty, dělají zásadně vše proto, aby se války protahovaly. 20 let Irák, 20 let Afghánistán, pozitivní výsledek nula. 10 let Mali, pozitivní výsledek nula. Válku v Sýrii protahovali, jak to jen šlo, co nejdéle. Vyvolávali opakovaně konflikty na Balkáně. A teď se budou snažit samozřejmě protahovat válku na Ukrajině, jak to jen půjde nejdéle. Když se podíváme do historie, tak obvykle válka začala tím, že se střetly dva státy, nebudeme probírat proč, náč, ideologie, náboženství, zájmy, blablabla. Bla, bla. Ale obvykle ta válka proběhla relativně rychle. Relativně záleželo samozřejmě na velikosti prostoru, na kterém se bojovalo. A potom jedna strana byla poražena a začalo se jednat tedy o příměří a o míru. Teď vidíme, že se ty války protahují a logický výsledek je jaký. Proto já říkám, že Zelenský je vrah ukrajinského národa, že je to doslova Čikatilo, kanibal. Ano, to Čikatilo byl ruský kanibal. Omyl, ukrajinský. Ukrajinský, pardon, ukrajinský. Ukrajinec žijící v Rusku. No, ano, žil v Rusku. Vraždil a žral ruské děti, ano, a mládež. Ano, ano, a hodně jich měl. No, to už není důležité, ale Čikatilo vraždí Ukrajince, ano. Ne Rusy. Ten současný jménem Zelenský. Takže tady vidíme jedno.
Želeňský v žoldu lichvokratů, především tedy za Spojených států v tomto případě, ale částečně i z Evropské unie, tam je samozřejmě i ten německý revanšismus a tak dále, protahuje válku přesně podle stejného schématu. Jaký je výsledek? Více mrtvých, více zničených hodnot. Kdyby Ukrajina požádala o příměří, tak by bylo obsazeno podstatně méně ukrajinského území, válka by skončila, nebyli by mrtví, nebyli by mrzáci, bylo by podstatně rovněž méně zničených hodnot. Ta válka se může tahnout ještě několik měsíců, ale když se do toho Rusové opřou, tak nakonec zničí i ty Himarsy, se střelí i víc než 90 Bayraktarů. Hmm. Protože tam ta převaha je jasná. A kromě toho Rusové se postavili za Putina, s čímž asi tedy lichváři nepočítali. A výsledný efekt bude totální zničení Ukrajiny, hromady opravdových už uprchlí. Země zadlužená, která bude mít hromady zbraní, mimochodem Javeliny už se prodávají prý v arabských zemích, ty co dodali Američani na Ukrajinu za 15 000 dolarů, což zase není tak drahé, na černém trhu mezi teroristy, o tom, kolik zbraní, co se tam odsunulo, od nás se vrátilo k nám v rukou různých kšeftařů se zbraněmi a teroristy, radši nemluvit. Mhm. Ale každopádně ten výsledek bude čím dál horší, čím dále se ta válka bude protahovat a nakonec se skutečně může díky blbcům, jako byl ten rumunský Mirceanu, skutečně se může zvrhnout ve třetí světovou válku, která začne v Evropě se všemi dopady. A tady je vidět skutečně, že Želeňský to je vrah, zločinec, a zločinci jsou i ti, kteří protahování té války podporují. Říkám, jaký výsledek přinesl Irák, jaký výsledek přinesl Afghánistán? Záplavu drog, vznik islámského státu, islámského terorismu. Jaký výsledek přinesla Mali? Po 10 letech prezident Mali vyzývá k tomu, aby slavní Evropané táhli, protože tam akorát zbytečně zabíjejí lidi. Hmm. Jak to vypadalo v Sýrii? Hrůza. Proč? No protože tam NATO a EU podporovali islámský stát, přestože bojovali proti mezinárodnímu terorismu. Takže tady vidíme jeden fakt. NATO a EU dlouhodobě, to jsou desítky let, podporují války všude možně, vraždění lidí, protahují je, vyvolávají nenávist, využívají to k zadlužování, obchodu se zbraněmi, kšeftují s kdečím. Nebudeme si připomínat základnu Bond Steel na Kosovu, což je centrum obchodu s arabskými drogami, že, včetně Afghánistánu. A to je jedno s druhým a obchod s drogami, miliardy, praní špinavých peněz, drog, miliardy, já jsem se musel smát, když paní Schillerová, jak si opět Babišova ministrině, nezapomněla finančně podporovat kasína. Hmm. To jsou opravdu ty nejdůležitější firmy, o které se opírá náš stát. Naši živnostníci krachovali a paní Schillerová cpala peníze do kasín a nechávala se fotit profesionálními fotografy v celé své kráse. A tady vidíme přesně ty pračky špinavých peněz, protože nic jiného kasína nejsou, lichvařina. A paní Schillerová dělala akorát ostudu, rozhazovalo státní peníze a nic se neděje. A zase jsme u Babišových lidí. To, co dělá Fiala, není nic jiného než pokračování politiky Babiše. Lidi, připomínejte si to a říkejte to všem ostatním. Fiala není nic jiného než Babišova Monika. Přesně tak, je tady další SMS-ka. Zdravím Svobodné rádio. Co se děje s lidma, že jsou tak naivní a kolik vojáků Ukrajiny bylo součástí invaze v roce 68? Díky, Michal z Brna. Oni tady, dokonce senátor nějaký prohlásil, že nás osvobodila ukrajinská armáda, protože to byl první ukrajinský front. No, jo. Jenomže první ukrajinský front byl částečně sformovaný na Ukrajině, no, to byl Koněvův front, že ano, se ano. Nepletu. Skutečně část těch vojáků byli Ukrajinci, ono není ani jasné, jestli jich byla většina, protože tam byli Rusové, Poláci, zrovna tak jako Kazaši a Mongolové, jo, když to řekneme na rovinu. Dokonce tam byli nějací demokratičtí Němci a mám takový neblahý dojem, že součástí toho frontu byl i náš ČS armádní sbor, takže možná, že tedy Svoboda a
jeho vojáci byli Ukrajinci a plukovník Fajtl možná i banderovec. Jo. Vzpomínám si zrovna, že Fajtl vzpomínal na to, že jejich letiště ohrožovali ukrajinští banderovci. Je to někde v jeho vzpomínkách. Jo. A, takže na Ukrajinci sice na jedné straně, já jsem si to koukal na přehledy, o nich asi 4,5 milionů bojovalo skutečně v rámci Rudé armády, těch zrádců a zločinců a banderovců a já nevím čeho všeho. Těch bylo asi 100 tisíc dohromady z ukrajinských vojáků v rámci Rudé armády. Jich dostalo asi 600 nejvyšší vyznamenání hrdina Sovětského svazu. Je zajímavé, že tyto lidi jsou dneska téměř pronásledováni a jsou tam oslavováni zločinci jako Bandera, Suchevič a další. To je vidět zvrhlost toho současného režimu, ale co je horšího, že ta zvrhlost je podporovaná na jedné straně u nás. Vy vylezte zákovým křížem a zavřu vás a když na něm vylezete s ním na Ukrajině, tak jste tam hrdina a Evropská unie to podporuje. Tak kde to jsme? Na jedné straně se staví muzea holokaustu, na druhé straně se ten holokaust slavuje v zemi, do které cpou Spojené státy, kde má velké slovo vlastně arizátor, což je velmi zajímavé, arizátor židovského majetku, tak cpou miliardy do Ukrajiny, Evropská unie cpe miliardy do Ukrajiny a přitom je to fašistický stát. Na jedné straně se tady bojuje proti fašismu a na druhé straně se podporuje fašistický stát. Tím neříkám, že všichni Ukrajinci jsou samozřejmě fašisti, ale část je tím zasažená a to vedení, no to je něco příšerného, to je skutečně banda fašistů a je naprosto nepochopitelné. Je to schizofrénní politika Evropské unie, že něco takového podporují, no ale to je zase na druhé straně u té tendence měnit výsledky druhé světové války, jak jste vzpomínal toho Vondru. No lidé zapomínají na minulost a zapomínají taky na to, že by chtěli vracet nějaké majetky Němcům. Pro boha, když Němci nevrátili, nezaplatili pomalu ani korunu reparací. No, takže tady byla přece dohoda, že je tady 0-0 s Německem, což teda prosadil Havel, což už samo o sobě byla sviňárna. Jo. Ale tím pádem tady Němcům vůbec nic nepatří a není co jim vracet. Tak to by si tady měli lidé uvědomit. Tady, pane Kolere, píše Bohdan ze Slezska upozornění, že Havlíček je známý vlastizrádce a je to člen Aspen Institutu. No jo, takže no, tak se tam jsou samé hvězdy, že jo, tam je Pavel a tam je Kundra, podobní. A dokonce i Babiš. Hamáček, že jo, tam je. A dokonce i Babiš tam údajně sedí v té vyšší utajené radě. Tam bychom jich asi našli víc, že jo. Tam bude Babiš, Bakala, Valenta a další. Určitě tam bude i Chrenek, že se někší stříkačkou a tak dále. To já bych řekl, že ta nejvyšší rada, kterou my neznáme, kterou tam utajou, to je přesně ta parta, co si privatizuje stát, stejně jako to udělali ty banderovští lumpové typu Kolomojského, Porošenka, Tymošenkové a tak dále na Ukrajině. Takže v podstatě to též vidíme u nás, proto taky ta radost, ono je to vlastně jedna parta. Já když jsem mluvil s Babišem, tak jsem zjistil, že je to vlastně nepřítel Ruska názorový a tak dále. Takže to jsem ještě nevěděl, teda, že vlastně oba jeho rodiče pocházeli z Ukrajiny. No, takže takový je to český vlastenec. No a vidíte, po internetu vám chodí blbosti náš Babiš, jak to za něj bylo dobře. Jezdím kolem takové zkrachovalé prodejny ojetin. A tam je napsáno, Babiš to dělal dobře, makal a nekecal a je to u toho podepsaný nějaký idiot. Jo? No, tak tady Babiš to dělal tak dobře, že dneska máme 7x dražší elektriku než v Německu, takže takhle makal Babiš a to bych řekl tomu pitomci, který je na tom billboardu. Mám tady další SMSku. Vážení pánové, zdravím vás. Pane Kapale, poslouchal jsem vás ohledně plateb do Evropské unie. To snad není možné, že jsme takový hlupáci. Díky, Milan ze západních Čech. My nejsme hlupáci, ale naši politici jsou dobře placení sluhové cizáků. Hlupáci jsme proto, že jsme je volili. Jsou to já jsem nevolil Babiše ani Fialu. Já taky ne.
A nemíním podporovat ani falešné vlastence, které jsem tady probíral, ale bohužel lidi jsou hloupí a jsou schopní podporovat opět ty, kteří z nich dělají otroky a kteří hrají komedie a nakonec budou poslouvat cizákům. Jo, takový Robejšek žil většinu života v Německu, posluhoval cizákům, adoroval Bundeswehr, skončilo to tím, že jedna z našich dvou brigád je součástí Bundeswehru. No a teď se tady předvádí jako komediant, v podstatě rozvrátil stranu Trikolora, mladého Babiše, mladého Klause. No a teď si tady hraje a žvaní na sociálních sítích a roztrubuje tady jakési vlastenecké názory, s kterými nemá jako bývalý Rothschildův poskok nic společného. A lidé mu věří. Proč ne? Říkám, kdyby přišel Hitler a přišel se správnou retorikou, tak budou tak se najdou pitomci, kteří budou, no ten Adolf, to je prima kluk, dělal to dobře. Bohužel takhle někteří Češi myslí. Já se taky divím, jak můžou na takový ty pseudovlastence někteří lidi skákat. Protože protože lidi si nepamatují, co bylo včera. Jsou zavaleni za prvé svými životními problémy, za druhý stupidními informacemi z televize a z internetu, kde se na ně valí naprosté blbosti. Já mám dojem, že třeba na Seznamu není den, kdyby tam neřešili britskou královskou rodinu, jako by pro nás byla důležitá. Dneska tam řešili důchod Žilkové, co je nám do Žilkové, že tak každého komedianta, který se s prominutím kde uprdne, tam řeší týden, ale důležité věci tam nenajdete. Máme tady telefonát, dobrý večer. My vás vůbec neslyšíme. Takže zkusím ještě jednou. Dobrý večer. Tak teď je to lepší. Dobrý večer. Dobrý večer. Já se chci zeptat, je možné, aby nás angažovali do armády lidi, když tady vyvolají nějakým způsobem to, co se tady řeší, válku, všechny, tak jak Ukrajince? No, těžko. Protože pro nás nemají ani uniformy, ani zbraně. Ty poslední poslala Černochová na Ukrajinu a dneska se s nimi kšeftuje už. Dneska se kšeftuje, ano. Kšeftuje se s nima. Viděl jsem. To je neuvěřitelné, co ta ženská provedla. Jo, ale takže ta by měla být stíhána za podporu ilegálního obchodu se zbraněmi a podporu terorismu. Možná, jak říkám, už v arabských zemích se to prodává mezi těmi správnými hochy, ty zbraně. A navíc ještě ti branci by nevěděli, ani nevěděli, kam mají se dostavit. Náš rozvrácený stát angažovat do nějaké války na Ukrajině, no já nevím, můžou tam poslat naši armádičku, ale k čemu by tady asi použili lidi? Za prvé, lidem se do té války nechce a za druhý, Rusové by s námi byli rychle hotovi. Jsem tam nějaký zásah do přenosových sítí elektřiny, nějaký ten výbuch, který zlikviduje mikroelektroniku, tím pádem vám přestane fungovat skoro všechno, počínaje mobily, automobily, čerpadly vody a podobně, takže maximálně můžou nás angažovat maximálně k tomu, aby jsme někde opravovali rozvodné sítě a to asi většina lidí stejně neumí, takže já jsem toho názoru, že v případě války by se náš stát totálně rozsypal. Tak jo, díky moc. Děkuji. Naschledanou. Naschledanou. Tak zdravím vás, pane Kapele, i pana Kollera. Dotaz, mám spíše prosbu, zda zveřejníte ten čínský dokument, který pan Koller anoncoval měsíc zpátky. Děkuji, Tomáš z Karlových Varů. Já jsem ho poslal. Já vím, ale já to nemůžu zveřejnit, protože jak jsme dělali tu opravu těch stránek, jak jsme přecházeli na ten jiný, tak nám to tam už nejde. Takže je mi líto. No tak potom, já jsem to poslal ještě na Slovensko na Kasusbeli. Tak jestli tam to možná bylo zveřejněno taky. No, protože nám to tam nejde teďka, protože tam máme málo místa, takže nám to tam nejde. Ale můžeme to dát maximálně na Facebook, jenomže na ten Facebook Svobodného rádia chodí málo lidí. Tak. Říkám, ve stejný den jsem to posílal. Já jsem se na to koukal, já to tam mám, ale nejde to tam dávat. No. Dobrý. My jsme dělali ty rekonstrukce toho těch stránek, aby jsme nám taky ten CZ nic nemohl vypnout.
Tak, dobrý večer, další telefon. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Kolere, jsem hrozně ráda, že jste tady. Tady Lubica Zapletalová ze Zlína, neříkám to, protože bych byla hrdinka, ale protože už mi je to šumá v puk, stejně mám zítra výslech na kriminálce. A neříkejte taky. No jasně, za názory. A chtěla bych se zeptat pana Kolera, prosím vás, jak teďka Američani pořád vykřikují, jo, že by šli fyzicky pomoct Ukrajincům, protože Rusové by porušili nějakou dohodu z NATO, že nenapadnou jakože sousedící stát. Myslíte si, že ti blázni by to fakt jakože udělali, když to by byl konec? To by začali lít to datumovky. Neudělají, buďte klidná. Američani budou ty poslední, co půjdou do války. Když tak tam před sebe strčí nějaké pitomce, momentálně probíhají nějaká velká cvičení v Pobaltí, takže se snaží strašit. Ale Evropská unie ani Spojené státy, neboli teda EU NATO, což jak říkám stále dokola je jeden spolek, nepůjdou do jaderné války s Ruskem a to by znamenalo jadernou válku. Hmm. Jak říkám, kdyby k ní došlo, v Evropě se počítá v prvním kole okamžitě 100 milionů mrtvých, jenom mrtvých, nemluvím o těch ostatních. A kromě toho Evropani nemají kam ustoupit. Hmm. Jedině do hrobu. No, Rusové můžou ustoupit na Sibiř a tam se můžou opřít o Číňany. Hmm. No to jsem právě taky říkala, že kdyby do toho jako šli, tak to by byla atomová válka. Ale ne, to je jenom hra nervů. Oni se snaží vyhecovat Rusy k něčemu a hlavně je zastrašovat a šíří po sociálních sítích různé blbosti, počínají teda těmi pomluvěmi na Putina a otravují matky padlých ruských vojáků, žvaní. Oni v podstatě nic jiného neumí než takovéto šaškárny a doufají, že rozvrátí Rusko, ale evidentně se jim to nedaří. Smůla. Tak jo, tak paní Zapletalová, musíme končit, aby se dostalo na další. Dobře, díky. Děkuju. Dobrou noc. Paní, jste měl za hrdinství a za výslech nechat mluvit díl. Že tady je strašně moc lidí, abychom něco zvládli. Teď já tady mám další. Dobrý večer, pánové. Sice kráva Lejnová nás chce dobrovolně donutit k opíchání se tou Pfizerovou sračkou. Já to čtu, jak to tam je. Já jsem v dobré společnosti pánů Smise, Vesna, Pietra Berety, Makarova, Kalašníkova a další, kteří mi starostí zajistí moji dobrovolnost se nenechat očkovat. Já se dnes před chvilkou očkoval jedním Jackem Danielsem za pana Kolera, takže vám připiju na zdraví. Děkuji. Druhého kousku do druhé nohy dám za vás, pane Kapale, až přečtete tuto zprávu. Jako vždy díky, borci, za pořad. S pozdravem, Ondřej z Mikulova. Takže díky za to, že jste nám připil na zdraví. Ano, kvalitní kapalinou. Ne nějakým sojovým laté. Tak já teda to ne. Máme další telefonát tvému. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem se vás chtěl zeptat, jestli vidíte souvislost mezi smrtí Petra Kellnera a současnou situací. No, Petr Kellner to byl velkolichvář, když to řekneme na rovinu. To byl člověk, který byl inteligenčně nebo vůbec jako schopnostmi daleko nad úrovní Babiše. On dokázal to, že v podstatě fungoval dlouhodobě v velkém rozsahu v Číně, to nakonec nejsou novinky. Já se domnívám, že to byla buď nehoda, anebo, což bohužel nelze vyloučit, že to byla rvačka o velké, ale opravdu velké peníze. Takže se mohl stát i obětí atentátu. Jinak Kellner byl taky pěkné kvítko, jak známo, on chtěl s pomocí Víta Bárty privatizovat Českou poštu a potom chtěl privatizovat i Všeobecnou zdravotní pojišťovnu, takže to by dělal teda značnou konkurenci Chrenkovi. Ano, ten to chtěl, ano. Jo, takže jako dneska už je zbytečné se o tom bavit. Podle mého názoru to byl vlastně nejschopnější člověk z této skupiny těch privatizátorů. On byl tak chytrý, že dlouhodobě pracoval v cizině a na tom privatizování státu se chtěl vlastně podílet ex post a při jeho mazanosti věřím, že by se mu to bylo možná i povedlo a byl schopen, přestože to byl velmi tvrdý hoch,
takže by byl schopný vymést z arény i Babiše. Jinak těch podivností s tou jeho smrtí tam bylo víc, mohlo bychom se o tom byli bavit, ale nemáme tady času dneska. Jasně, super, děkuji za odpověď. Díky, naschledanou. Naschledanou. Tak jdeme dál. Vážení pánové, myslím si, že i kdyby tady postavili dva jaderné elektrárny, pro lidi vůbec nic nezlevní. Prodají elektriku přes burzu a pojede se dál. Stejně se u nás nejsou firmy, které by to dokázaly postavit, píše Jirka z Jižních Čech. Ale já myslím, že něco by se postavilo, něco by se nasmlouvalo. To já myslím, že takhle postavit tu elektrárnu by bylo možné. Peníze na to byly. A když jsou peníze a pozemky, ty pozemky by na to v zásadě byly taky, že jo, ta se měla stavět u Ostravy. A takže bylo všechno, ale jako problém bylo úroveň našich politiků, kteří ještě by chtěli nejlépe, aby jim to druhé náklady někdo strčil ještě do kapsy, jejich skorumpované, to je první věc. A druhá věc samozřejmě ta tendence odborná, řekněme, k použití té dlouhodobě použitelné ruské technologie, která by nám mohla zajišťovat elektřinu po dvě generace, bez ohledu na zelené zhovadilosti Němců, které se úplně rozsypali. Dneska tam ti troubové rozjíždějí zpátky uhelné elektrárny. Tak daleko to dopracovali s tím svým zeleným šílenstvím. Jo. A všichni tleskali stále v Německu a v Evropské unii a u nás a co bude a nebude a najednou se to rozsypalo a dneska máme my krmit Němce naší elektrikou, proto se snižuje naše spotřeba, aby byly přebytky do Německa. U Karlových Varů staví o závod další vedení do Německa. A vidíme, na které straně jsou jak Fiala, tak Babiš. Zase jsme krmelcem Německa, protože Němci si zlikvidovali svoji energetiku a my je teď máme zachraňovat a nechat se ožebračovat. Tak máme tady další SMSku. Jinak pan Hynek Berán, expert přes energii elektrickou, tak ten tvrdí, že tady ještě stále máme dost schopných odborníků, kteří stavěli Temelín a že by byli schopni postavit i jadernou elektrárnu českýma vlastníma rukama, tvrdí pan Beran. Tak já teď mám další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, David Glos telefonu, Vlasko Mezříčí. Chci se jen zeptat na názor toho, jestli se podaří získat Rusákům Oděsu. No. To je otázka. It's a question. Ano. To je tam je to totiž na takové kouli. To vám ani já neodpovím. To bude totiž veliká věc, jestli získají Oděsu. Jestli získají Oděsu, tak to je těžká rána pro ukrajinskou ekonomiku, protože to oni budou muset to bude hotovo. To bude hotovo. Přes ruskou Oděsu anebo přes Poláky po železnici. A to bude teda podle mého názoru závěrečná rána, kdy se teda celý ten prohnilý bordel s prominutím ovládaný bandou lichvářů na Ukrajině úplně sesype a pak začnou teda utíkat i ti, co tam zůstali, protože no už nebude právě se něco rozkrádat. Ano. Jinak já jsem četl nějakou analýzu a podotýkám ne našeho, ale nějakého, myslím, že to byl Francouz, který tvrdil, že se má, ten výsledek bude takový, že Ukrajina se stane to, co teda vznikne, to, co po ní zbyde, protože se rozdělí. To, co po ní zbyde, ano, takže zbyde. Takže se stane vnitrozemským státem, protože oni ji už odšoupli od Azovského moře a teďka, kdyby dobili Oděsu, která byla vždycky proruská spíš, tak že by v podstatě odřízli Ukrajince od Černého moře. To jsem četl, jak to dopadne, nevím. No, je to možné, protože pokud se bude ta válka protahovat, tak je to možné. Hmm. Protože Rusové konečně přestali s hrou na humánní válku a začali přitvrzovat. Ano, protože u Oděsy už to je kousek do Moldavska, to vlastně ano, Moldavsko. A Moldaváci už na ně čekají. No a já si myslím, že tam to, jak se to jmenuje, tam ten podlouhlý státeček. Podněstří. No, Podněstří, tam už je to nachystaný. Ano. A tam už by to bylo spádovitě jasný, tam by to bylo hotovo.
No, tak uvidíme, jak to bude. No. Jako, my přece nemáme zájem na vraždění lidí se na Ukrajině, ať už Ukrajinců nebo Rusů. To ne. Na to jasně. Mají zájem ti, kteří tu válku protahujou. A výsledek bude skutečně takový, že se možná ta Ukrajina rozsype, že zůstane Ruskem ovládaná část, Polskem ovládaná část, možná, že i Maďarskem a Rumunskem. A to bude výsledek politiky té lichvářské bandy reprezentované tím lumpem a vrahem ukrajinského národa Zelenským. Tak, odpověď. No, nevím, který politik jako z Ruska řekl, že bude vyset. Tady nechci to takhle jako sdělovat, ale... Myslím, že ne, to by museli chytit Rusova. On uteče stejně jako uteče, který ale si užívá v zahraničí jako... nakradených peněz. Má ale oni se někde najdou, no. No. Jistě, hele, když dostali Trockýho v Mexiku, tak... Já asi myslím, tak. Že tak Rusům jo. To bude jedno. Díky moc, mějte se. Budou spíš hodit naštvaní Ukrajin. Možná. Tak. Tak jo, naschle. Děkuju vám za odpověď. Naschlenou. Naschle. Tak. Dobrý večer. Jak pan Korel hovořil o prosklených budovách a takové vlně, tak velký výbuch tehdejších VCHZ Pardubice v roce 1984 části dnes známé jako explozia, takzvaná bouchačka. V době oběda způsobil nejvíc těžkých i smrtelných zranění lidem v prosklené jídelně, kde se sklo změnilo na šrapnely. Ano. A prohrané tím prostorem u laborantek, kde ta vlna aparatury také měnila na šrapnely. Proto se za války lepila okna páskou a dnes jsou to na to ochranné folie, píše Jirka z Pardubic. To jo, jenomže na těch velkobudovách tam by musel mít na tom ochranné desky. Ano, já nemám ano. Správné postřeje, já to tam znám, když v Semtíně policejní pyrotechnická škola. Že? Takže jdeme na další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, můžeme si povídat, povídejte. Dobrý večer, tady Zdrna Pavel, Jižní Čechy. Měl bych na vás, nebo spíš na pana Kolera, dotaz krátce popsat operaci Paperclip, protože se osobně... Nebudu se zabývat historickými záležitostmi. Dneska se držme se toho, co nás pálí. Paperclip vzal čert. Dobře. Omlouvám se. Nic se neděje. Historická školení. Děkuji. Můžete si to najít na internetu. Je, dobře, v pořádku, nic se neděje. Já samozřejmě jako povědomí o tom mám, ale ne, spíš dobře, ohledně Ukrajiny, jako by spojit to s paní Nulendový, pana Klička, Ťany Boka a... no, samý prýma lidi. A pan Jaceňuk, jakou mají ty lidi spolu souvislost, a to samozřejmě částečně souvislí s tím paperclipem. Děkuji za odpověď, nebudu zdržovat, mějte dobrý. Se krásně. Díky, naschle. Ale co se týče těchto lidí, no tak to je vlastně ta parte, která organizovala Majdan. Ano, přesně tak. A všichni se na něm dobře nakapsovali. Jaceňuk si žije z velkých peněz v cizině, co nakradl bývalý premiér ukrajinský, no tak jak myslíte, že dopadne ten Zelenský. Ale jak říkám, já bych se nechtěl dostávat skutečně na nějaká zpátky historická školení a probírat to. Držme se té reality, vzal čert minulost, opravdu. Držme se toho, co nás pálí, protože tady skutečně naší republice a našim lidem jde o existenci. Je to tak. Je to když mě. Tak, ať si posluchači připraví nějaké otázky a pošlou mi to, můžeme to rozebrat. Ale teď bych se skutečně držel té reality, protože tady hoří. Tak a tady máme dotaz přesně na to. Dobrý večer, oba pánové. Pane Kolere, jaké je nejslabší místo tanku? Co by ho vyřadilo z boje? Myslím například navrtaná nádrž paliva nebo něco odřezané, píše Borek z Brna. Takhle, my jsme tady probírali ty tanky, no tak teď na to mám 6 minut, tak to bude šupec. My jsme tady probírali ty ruské tanky s těmi karusely. Ano, ano. Oni se k tomu pak vyjadřovali nějací jiní, kteří poslouchali, ale ono je to trošku jinak. Žádný tank není úplně bezpečný. Když se podíváme na německé Leopardy, tak zjistíme, že polovina munice je sice v té protivýbuchové části vzadu ve věži, ale nicméně tam jsou taková brátka, asi půl na půl metru,
A když to se do toho trefí a je někde v dosahu, tedy obsluha ve věži, no tak tomu minimálně tomu nabíječi upálí hlavu, pokud neexploduje něco uvnitř. Druhá polovina munice je v přední části vozidla, vedle řidiče. Takže pokud je Leopard zasažen zepředu do levé strany korby, anebo z boku do levé strany přední části korby, tak to má stejný efekt, jako když trefíte ruský tank do středu korby. Rozdíl je pouze v tom, že ty ruské, že všechny tanky navíc teda při explozi miny jsou totálně ohroženy, pokud mají munici v korbě. A to je jak ruská řada T-64 až T-90 s těmi karusely uprostřed, které jsou teda díky tomu chráněny především proti palbě zepředu, tak Leopard, Abrams i Leclerc, které přepravují část munice v korbě. Můžeme konstatovat, že ruské tanky jsou možná, opakuji, více náchylné k explozi při zásahu z boku do prostoru podvěží. Ale jinak, co se týče třeba pohonných hmot a podobně, tak jsou na tom všechny tanky stejně, ty pohonné hmoty hoří. Rozdíl je v tom, že Američani jezdí v podstatě na letecký kerosín, který teda bouchá podstatně lépe než nafta, kterou používají teda západoevropské a ruské tanky. Rusové teda jezdí na kerosin taky u tanku T-80, ale oni mají ty turbíny více palivové, takže jim to jezdí dokonce i na naftu. Sice o něco hůř, ale jezdí. Likvidace tanků nejlépe je možná zhora, kde má nejslabší pancíř, proto se dneska soustředuje ta tendence na útok zhora, přes tam jsou pár centimetrové pancíře, které lehce prorazí i malá kumulativní nálož. A nebo útok zhora, ani ne tak pod pásy, ale pod dno tanku. To jsou dvě nejslabší místa tanku. A pak jsou to vždycky boky, protože boční pancíře jsou vždycky slabší než pancíř čelní, ať už teda věže, anebo pancéřové korby. To jsou nejslabší místa. Současné tanky mají funkční hasicí zařízení, které reagují ve zlomku sekundy, takže zapálení motoru není tak jednoduché. Ale co se týče nádrží pohonných hmot, už je to horší. Západní tanky mají všechny pohonné hmoty uprostřed, takže tam můžou, mají všechny nádrže pohonných hmot uvnitř, takže tam ta exploze se na to přenáší. Ruské tanky mají část pohonných hmot na nádržích, které jsou umístěny na blatnících nad pásy, takže tam to může hořet, ale ten tank to nějak extrémně neohrozí. Kromě toho Rusové mají ty motory menší a tanky lehčí, takže samozřejmě si mohou dovolit mít i menší nádrže. Jo, takže to je, co se týče ohrožení tanku, abych doplnil teda ten exkurs, co se týče těch karuselů a ruských tanků a létajících věží. Třeba za války v Iráku bylo v tankových bojích, jak zjišťovali následně Rusové, zničeno pouze 12 tanků T-72. Všechno ostatní bylo zničeno leteckými útoky na irácké straně. A z toho teda z uvedeného vyplývá, že existují i fotky Abramsů bez věží, existují fotky Leopardů bez věží. Leclerky v podstatě nikde řádně nebojovali a nejodolnější tank je snad britský Challenger, ten má mimochodem taky munici uvnitř v bojovém prostoru. Takže opravdu bezpečný tank neexistuje a záleží hodně na situaci a na směru, odkud ta palba na ten tank přichází. Další, co je třeba zdůraznit, že ve všech válkách za posledních x desítek let se účastnili především ruské tanky, protože proto je jich taky tolik zničených. Se podívejme, kolik jiných tanků než ruských bojovalo v Sýrii. Prakticky žádné, pak tam přijeli Turci z Leopardy a Leopardy bouchali jak Rusové. Takže ale jinak v podstatě Irák, Afghánistán, tam byla většina ruských tanků, když vlastně skončila ta první fáze války, kterou, jak říkám, rozhodlo v americký prospěch letectvo, no tak tam tanky působily samotamo jako doprovod konvojů, ale jak říkám, za posledních x let vlastně absolutní většinu konfliktů osazovaly ruské tanky mnohdy na obou stranách bojiště a tím pádem je taky vidět, že jich zničených víc než jiných, ale říkám, je to tím, že jich bylo na tom bojišti víc, někde vlastně dopočetně dominovaly, jiné tanky tam nebyly.
Pane Kole, poslední otázka ode mě. Mně se strašně líbí film Tankový prapor. A já vím, že to film, ale tam říká ten tankista, ten herec, jak nevím, jak se jmenuje teďka, že tank má teďka životnost asi, já nevím, minutu a půl, nebo tak nějak. Je vůbec... To se počítalo v době z třetí světové války v Evropě za použití jaderných zbraní. Takže opravdu tak má malou životnost? No, to jsou teorie. Byly tanky, které přežily celou druhou světovou válku, byly tanky, které skončily v prvním boji. To je zprůměrované. Já jsem tady někde nebo na Slovensku na Kasus byli uváděl, že tankisté jsou druzí v pořadí ve ztrátách za ponorkáři u německé armády, jak známo, tedy Wehrmachty a Waffen SS jsou oceňovány jako nejlepší armáda druhé světové války, dokonce i izraelskými historiky a němečtí tankisté měli ztráty 80%. Takže ty ztráty jsou tam velké u těch tankistů, jak říkám, byli druzí za ponorkáři. Tak, poslední slovo dnešního pořadu. Pane Kolere, díky moc, že jste si na nás udělal čas, na naše posluchače, a já vám přeju, aby se vám ve vaší práci dařilo. Já jsem nepracující důchodce. Ano, tak něco jste říkal, že zrovna děláte na chalupě, myslím. No, na chalupu jsem nejel, teď je hnusný počasí. No, bylo hnusně a zima byla. Takže popřeju všem, ať se vám daří dobře. Hodně zdraví hlavně a pevné nervy a používat hlavu a šířit rozumné nápady, nevolit lumpy a podvodníky, kteří si chtějí udělat z naší země svůj privátní pašalík a posluhovat cizákům. Tak, poslední slova pana Martina Kolera. Pane Kolere, díky moc. Za 14 dní se zase ozvu, protože se na vás vždycky posluchači těší a je jich ohromná spousta. Doufám, že to moc nepadalo. U nás tady to nepadalo, ale říkám, je to ohromná spousta. Takže vám přeju všechno nejlepší a teď už jenom dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to byla poslední slova z pořadu s panem Martinem Kolerem. Já se s vámi ze studia Beta taky loučím a předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a ode mě ze studia Beta vám taky přeju dobrou noc.